Britney Spears se dává dokupy a slibuje fanouškům, že se brzy dočkají její další desky. A co víc, hodně si věří. Její novinka prý bude lepší než album, které vydala před 2 lety. Na desce pracuje Britney celý tento rok a podle toho, co píše na Twitter, vyjde deska dřív, než si myslíme.